Pokud se chceme bavit o moderní skupinové výuce, nemůžeme nezmínit i nejčastější chyby. Není jich mnoho, ale mohou být docela zásadní a mohou některé učitele i žáky odradit hned na počátku. První z nich je, že je tam absence cíle. Je to taková ta skupinová výuka pro skupinovou výuku. Uděláme skupinu, uděláme výuku, ale není nastavený, co se máme naučit, čemu máme dojít. Nejsou tam nastaveny rozumně skupiny. Udělejte si děti skupiny. To také nebude fungovat. Ten učitel by měl být neustále moderátorem a přesně sleduje svůj záměr a ví, co bude fungovat a co nebude. Zná ty skupiny. To znamená, ví, kde ty konstelace budou ideální a kde ne. Kde bude vznikat nekázeň. Kde naopak se může stát, že se to zvrtne úplně jiným směrem, kde to mít nechceme. Ten učitel by měl mít tyto věci neustále na paměti. Tvořím výkon, udělám skupiny takhle nastavené, nastavím maximum. Pokud mám skupiny nastavené spíše na ty sociální aspekty, musím počítat s tím, jak se snáší, jak to bude fungovat a co v které třídě bude fungovat a co ne. Pokud toto znám, je daleko zase lepší to dosáhnout. Druhá věc, která tam bývá, je špatně nastavené skupiny. To znamená, neberu toto v úvahu, není jasně nastavené kompetence a není ideální konstelace té skupiny. Potom nám chybí výsledek, ale i ten celý proces se rozpadá, je tam nekázeň, anebo tam nastupují úplně jiné věci, které tam mít nechceme. A můžou nám zastavit i dobře míněnou a dobře připravenou hodinu hnedka v počátku. U skupinové výuky může být jakoby na překážku. Mám nastavený dobře cíl, mám dobře nastavené skupiny, ale nemám kvalitní obsah, anebo nemám kvalitní vybavení. I tohle může limitovat v podstatě dobře vymyšlenou, dobře připravenou hodinu. I toto všechno může zastavit jak ty studenty v té skupině, kvalitní práci, ale může to zkomplikovat samozřejmě životy tomu učitelovi a je potřeba toto plánovat. To znamená plánování skupinové výuky, cílený rozvoj a i příprava skupin dopředu se vždycky budou vyplácet. Berme v potaz to, že skupinová výuka je jakási forma návyku, kdy i my na tu práci připravujeme ty žáky a studenty a v podstatě se pomalinku postouváme kvalitativně výše na tom žebříčku a na té úrovni.